Wow, čau tady lidi, jméno je Blasny a já vás vítám u druhého videa z toho našeho serveru. Dneska je tady se mnou opět Tradox. Hej. A nebo ano, nazdar. A to je právě opět druhý díl, který jsem se rozhodl. Ještě jsem teda mezi tím natočil enchantování, ale to udělám z několika dílů. Takže vždycky nám tam nevydržel tak dlouho a chci, aby to byl buď nějaký třeba rychlej timelapse nebo tak. Takže to asi nevím, kdy to vyjde, jak to přes týden to dál to natočím. No a v dnešním díle budu dělat další takovouhle skálu. Tady tohle. No, jak vidíte, další kus tady to je hotový. A tím strávil zase nějaký čas, je to celkem, jako musí se ponořit vždycky, dát tam ty bloky, no zkrátka je s tím drbačka. No a zjistil jsem, že tady všude je to už takový potom plytký, takže tady bude takový horový údolí. Což mě teda trošku štve, že to všude nebude takový stejný, ale to nevadí. Tady jsem si všiml, něco tady bylo, jo, iron. Aha, co to, něco, nevím. Tak fajn. Tak. Dobře, takže mám teda málo grass bloků, to mi určitě dneska stačit nebude, ale zatím jo. Tak já jenom tady budeme naznačovat, jak to bude takhle, jak to budou ty kopce, tady zase ty zbytky, teda všechno, už si to budu dodělávat sám. Jako největší drbačka je teda určitě s tím, vlastně s těma stěnama, to je strašný to dělat. A tak. Takže. Tak a já teďka nevím, jestli to třeba tady nemám zatočit, nebo že tady udělám jenom takovou skálu. Mně napadlo, že tady bych udělala tu vesnici. To by mohlo jít. A tady takhle, že to zatočím už tu skálu tam tím směrem a tady bude vesnice. To by šlo v takovémhle zákoutí, to bude dobrý. Tak, teďka zase tady stěžím trochu toho. Tak to je fajn. Tak, to zase bude štěrku. Štěrky opravdu toho mám nejvíc. A víc nám tady odkryje takovýhle fajné věci. Tak. Jenom si to naznačíme a pak si hodím nějaký timelapse, jak to tady budu celý stavět. Ale tady bych tu horu, tady už bych ji normálně řízl. Nebudu se s tím patlat. Tak a tady už to necháme takhle. Fajn. Ještě tady tenhle to skopeme. Ať vidím krásně, jak to bude. Tak, dobrý. Semka teda už jenom nedošáhnou beacony, což je teda trošičku blbý. Tak, fajn. Takže tohle by šlo. Tradoxy, ty co děláš? Ty tam stavíš pořád ten dům, ne? Jo. To u něj můžete vidět tamhle, buď bude v popisu videa, nebo pokud teda vyjde do té doby. To určitě vyjde, to z tohohle serveru chci nejvíc vydávat. Jo, ale ještě vidět tam to video. Do něj. Tak fajn. Tak a teďka vlastně vidíte, tady teďka budu muset dělat ještě druhý patro. Takže já mezi tím tady zkusím zakrývat tohle a vy si asi užijete nějaký timelapse.
Wow, takže už jsem to dostavil, tady to si náš krásný další kopeček, jestli to viděli určitě nějaký tamhle, tam to je teda vzadu strašně divný. Takže to teda ještě tady to budu muset upravit trošku. Tohodle z toho se zbavit, to fuj, to tady nebude. To vypadá strašně jako. No, takže tak. Tady jako celkem si myslím, že dobře je to upravený. A trochu jsem si s tím tady pohrál. A tady teda ještě ježiši, já teda na chvilinku vám zapnu play. Tak, abyste to viděli celý, tady takhle to vypadá, ještě to review se zbavím potom. A tohle je fajn. Tady jsem přemýšlel, co bych tady postavil, možná tady postavím nějaký důl, nebo branch mine, nebo nevím co. No a tady už jsem se teda rozhodl, já si to zase vypnu. A tady jsem se teda rozhodl, že tady bude takový zákoutí pro vesničku, tady bude vesnice. Tady takhle nějak to bude ohraničený vlastně, aby mi nikam neutíkali. A bude to až nahoru, nejspíš ohraničený. No a tak, takže takže to bude celkem fajn, hlavně to bude udělané, ať mi tam není žádný potvary nespamujou. A já bych se pro tu epizodu s váma rozloučil, bylo to celkem takový spíš jenom timelapse, nevím jak to bude dlouhý, jak to zrychlím. Každopádně doufám, že se vám to teda líbilo a my se uvidíme u další epizody. Čau, kdy měl.